A proper road race, and in the true meaning of the word. That was how Mr. Monaco, the late great Graham Hill, once described this iconic event. The cars we drive have come a long way in the intervening half century, but still we race on those same public roads beside the Mediterranean Sea. There's no victory more coveted than that of the Monaco Grand Prix. The prestigious Circuit de Monaco, then, it's not all that dissimilar today to the layout that made its debut almost a century ago. It's 2 miles and 19 corners through the streets of Monte Carlo, and although the average lap speed of around 93 miles per hour is the lowest of the season, the tiny margins for error make it the natural habitat of the safety car. A warm welcome to Anthony Davidson, who's beside me in the commentary box today. Now, I want to ask you about Max Verstappen. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Verstappen, Nico Hülkenberg, and Sainz, Ocon, Leclerc, Grosjean, and Lewis Hamilton. They've taken a grid penalty. Perez, Magnussen, Pierre Gasly, and Alonso. Stroll, Hartley, Marcus Ericsson, and Valtteri Bottas. Sirotkin and a McLaren rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Jimmy Wilder from F Decision setting up Alex Carras beat down. We're in amongst the pack and just need to stay in one piece. Oh no, not Toto Sestalo. Vidíme, je velké se špinskou kubatu někde. Nebyl žádný můj hlas a vydomyslel si to až na konci toho dílu. Každopádně, teď bych měl mít mikrofon zapnutý, sice jen interní, ale lepší než žádný. A nacházíme se samozřejmě v Monte Carlo. Šestý sezóny a moje první penalizace. Dneska si jsem úplně poslední, ale teďka se mi počasí, protože měl na konci závodu lehce pršet, uvidím, jak moc si bude lepší zjistit na suchých nebo přesun na přechodné. Každopádně dost už keců mých. Já mě teďka nebudu. Botas nezvládl otáčku se nebo a popar se náš na 19. místo, já se ale tady poškozil přední křídlo. Pliškoval se, on se nebo jak debil. Ty vole, já jsem debil. Dostal jsem při palisu, teď jsem se ale srazil. S Marku jsem něco nemá. Ještě nechal si pět Erik sná, ale... Tady se nám to tady neskutečně způsobem tlačí. Bohužel. Okay,
tenhle si se měnili úplně, měl úplně nová sva pohodných jednotek. Nových komponentů také nová převodovka. Já jsem si to lépe promyslet. Já jsem v pořádku. Zase jsem si kurval křídlo, já jsem. Se poškozené přední křídlo. To se není pravda! Co tu tady jsem ty chvilky vyvedl? Zase ani nenapadlo, že se tam posílím nenapte. Uděláme to do Berna Hákyho. To je vlastně tu skupinu, kterou zabírá Berna Hákyho. Já zkusím takhle opatrněji. A to jsou limity, no to si už jený dělat, to už prdele. Abych vyhrál dneska ve velkou nad Bednem Hakling.
stačí mi jen dojet do cíle a nedostat žádnou penalizaci. God. To se si vědomám, že kluzí z hádky. Musí udělat někde vůbec i plyn, když už pasáží. A nemyslím si, že by tady byl zrovna dobrý nápad nějaký undercut. Už si teďka snížím. Ale má ho mírně poškozené. Protože já vlastně zapomněl, že já vlastně pojmuji s dvojící silovkým Bottas, takže zajdu do boxu právě teď. Ale já se pozdělím. Go. Budeme, jestli to s... Protože to s tím upřed dvojící silovkým Bottas. Já tady už dojíždím sem do bod. Tady vlastně ty můžete buď získat nebo ztratit. Ztrácím na něj. Čtvrt minuty. Počím se teďka udržet.
Jestli v boxech. A box, tak box jsou další jezdci. To čestně. Ale dostal jsem se před Lance Strolla. Tak ale Troll se snaží dostat přede mě. A potřeb taky můj týmový kolega Fernando Alonso. Tak Alonso se tam pokusil. A tady jsem ztratil hodně. Ty vole, dejte. Tady. A new strategy is available on the MFT. Jsem si zašla, jsem místo, ale jdem z toho. Vracím se před svého bývalého stajového týmového kolegu. A došlo ke kontaktu. Já jsem debil. A new strategy is available on the MFT. Are you okay? That was a bad thing. Confirm you're okay, please. Yes, I'm doing it for better. Skoro akorát, že tam nebyl kontakt, neurval se si křídlo. Jo, konečně. A tady vítali trosky. A já si zase kupl. Jako by tam Marcus Ericsson vrazil do ničeho? Zda? Ne? Počkej, tak... Jednoho hlasu muža Kevin Magnussen? A tady totiž byl... Lewis Hamilton! Pomalý! Jedno se tě jenom jde, ale...
Fantazul na... No tak ještě jednou, jste uviděli asi... Tak to dám. Nezajedu. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. A new strategy is available on the MFT. Zkus je nastřínat se s mým bývalým stáním kolegou. A co mám se jede do boxu. Zároveň dokáže s mým bývalým stávným týmovým kolegou. No co to? Tady vidíme, tady se Lenson dostal, ale tam nebylo místo. A zase co to Lance Stroll vyvádí? Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. Where's your friend now, Travoy? A žluté vlajky. A tohle byla zase... Zacpaná. Vlásenka a s Lenstrom mi opět urval křídlo. Pane safety car je venku. Can you shut up, Jeff? Understood, copy that. Ja. No a skut. Ale to asi zahrát do boxu. A ty vole, já jsem. A new strategy is available on the MFT. Ach jo. Check your MFT for a new strategy option. A mě to ani se vtěká končí. A new strategy is available on the MFT. Co jsem ti říkal, Jeffe? Copy that.
Něco jsem ti snad řekl, ne? Ty vole! Si děláš... Shut up, the fuck! Tak už mě otravuj. No co to? Lance, co děj, sirot, kid? Já si tady nežím, co jsem se bojat. Mohl se tam prostě nacpe. Vlastně ne, jsem se... Už jsem přihlal, ale to už je, má, dostává si na modrou vlajku. Ach jo, já jsem. No tak to jsem přijímat teda. Asi si jedou do boxů a za mnou už je Haas, Romina, Kozřána.
Úplně i Vazrin potaz dostal prostáty. Asi odtala. A tady se vás tam šakl. Nás dojel. Máte kolo z 23 kontakt, další kontakt s Romanem Vozřánem. A zase flashback. Tak jeď v sebe. A nikdo neozupil se závodu a je to Renault. Je to vůz Renaultu konkrétně Carlos Sainz. Tak to se stalo. Nicole Kimber. Tady máme Carlos Sainze. Uměří technika nebo halárka. No co to je? Valtteri Bottas vyvedl. Carlos Sainz vrazil do pomalého Valtteriho Bottase. A Valtteri Bottas mě... byl okolo zpátky. No a už nás dojde taky Kimi Räikkönen. A safety car, to už je tento reální.
A se tam zůstat stát. A to je už bude problém. Docela. Ale pozor! Když přijedu Sebastiana Vettela, když přijedu Sebastiana Vettela a udělí mi penalizaci průjezd boxy, zůstanu jenom 5 sekund stop and go. Box this lap. And we'll receive you at the end of this lap. No. This is it up. A já si myslím, že... Ty vole, já... Když se mě ještě... Ještě hraje 5-sekundová penalizace. Takže... Zase vrátí do provozu za safety carem. No tak pojď, asi nezajedu do boxu, zůstanu na závodní dráze. A jsme, mě nebudou stát ty modré vlajky. Já jsem nebyl. Nedojedu. Takže ten poslední stint bude pro mě tak trošku nudný, osamocený. Ale alespoň jsem nemusím vůbec svát o nějaké modré vlajky.
zóněno 8 bez závodu. Je to jeden z Mercedesů. Bohužel to není Lewis Hamilton, ale je to jeho týmový kolega Valtteri Bottas. Tady ho máme. Vypadl na... Já tady uhýbal. A tam ho točíš. Tady uhýbal. Leclerc ho poslal. Tím pádem Valtteri Bottas skončí. Jenže tenhle, ten byl za, daleko za námi. Pádem Bottas bojí Fernando Alonso a Marcus Ericsson. Takže ať se stane cokoliv, všude jsem už prostě safety car. Je mi absolutně jedno, že mám penalizaci, nemusí se stát s modrýma vlejkama, dojedu závod a dojedu taky před Hartlem, to znamená plázím hned na Hartleho, našeho soudního rivaliče. A teď se ještě asi pokusím nejrychlejší kolo závodu. Ale teďko než Fernando Alonso, protože je jasné, že mě dožene a možná i předžene. A důvod prostě předvěd se říkal je, aby si dokončil taky plných 20 kol. Zatím nejrychlejší kolo závodu. Ale to, jak se popadl na Leon Totiši, byl ten, kdo poslal ke zdi Valtteriho Bottase. Leclerc dával do těch Bottasovy kolo. A Bottas mu zase nenechal tolik místa, že působil takové poškození, které povolali Leclerca do boxu a vypadl z bodovaných pozic. To jsem řekl najel do posledního kola. A Ferrari Krůček jak odvítězí, taky od tablu. Ale že tam zezadu číhá jeden ze svůj Red Bull, Daniel Ricciardo nebo Max Verstappen. A defekt, tak. Více, že se za toho to dostal jenom 5 sekund, za to, že se předěl safety car.
A Leclerc je na 1093. Tak se vlastně Vettel vyhrál závod, tady kolem Dejší na druhém místě, double pro Ferrari zde v Monaku. Takže bude potřeba si se zajet vykašit kolem než Fernando Alonso. Nic. Čekám, co je vlajka. Místo, velké země Monaka, a to jen díky tomu, že jsem předjel safety car, když jsem neměl, ale měl se to vypočítat dobře, že níž neklesnu, a taky získal hodně pozic, obročí startu, a tím Red Bullem je, tím Red Bullem, který zapomíní, je Daniel Ricciardo. Ten Nikoli byl krásné šesté místo, jak plnit, tak pod tím jenom, když Carlos Sainz odstoupil. Čtvrtý Max Verstappen, pátý Esteban Ocon, šestý Nicolas Hülkenberg, sedmý Sergio Pérez, osmý Lewis Hamilton, devátý Fernando Alonso, desátý Marcus Ericsson. Já i přes penalizaci jsem je Anthony Davidson zvolil za pilota dne. Jo, bude kromě mě jedenáctý Charles Leclerc, ale to jsou jistě, kteří mají jedno podstatě, Lance Stroll, Brandon Hartley, Pierre Gasly, Kevin Magnussen, Romain Grosjean, Sergej Sirotkin a závod nedojeli Valtteri Bottas a Carlos Sainz. Hamilton se získem bodu dostal jak před země, tak i před Lance Strolla. Pak se posunul díky šestému místu. A Alonso také krok nahoru a Ericsson si tady Monaco připsal svůj první letošní bod Mercedes, ale taky na noci vyšvihl o jednu příšku nahoru. No a jsem si jistý, že a bylo mu že tak mě Emma sežve. Good day today. Tell us about it from your perspective.
mé perspektivy. You had a bit of contact today. Who was at fault there? Ne, oba dva jsme skvělí, jestli zvýší mi to spousmeči? Ano? It looks like you got bested today. What happened there? Je to fantastický jezdec. A tohle nemá žádný efekt. Do you think you were lucky not to end your race with that crash? Tohle nechci komentovat. Vím, že někoho zase na sebou. Myslím, že stejně není... Bylo lidi na mě na straně. A myslím, že to je tak poprvé od Vlketiny Australii v první sezóně, co mám penalizaci časovou. To bylo vlastně jenom 5 sekund. Pozor, Fernando Alonso taky dostal penalizaci. Ale to je důležité, vyhrál jsem rivalitu nad Bradenem Hartlem. A v kanadě se budu muset snažit, abych jak ještě vyhnal rivalitu jak mezi mnou, tak i mezi Fernandem Alonzem. Ne, co jsem to řekl zase. Osmnáct jsem vzal vývojových bodů. Takhle mladouký. Zase blíže k sportsmanshipu. Finishes like that will look good on your contract reviews. On to the next one. So the team are happy that you hit your last goal. That's going to help out with car development. And it'll weigh in your favor the next time you have a contract review. Sice jsme tady blízko, ale já dám přednost tomu ultimátnímu upgradeu. A měl bys být do Kanady být, kdyby tady pát materiál. Tahle vylepšení by vynesla měla za následek daleko lepší šasí. Dobrý, tam je. Měla by to má geometrie zavěšení. Já se přepnu na první sadu. Co přehrovka po prvním závodě? 5%? Co já na tréninky budu mít taky novou přehodovku. Tak, pojďme do Kanady. A tohle to bude všechno z dnešního dílu. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.